Na čtvrteční dopoledne byl naplánován další ze série kontrolních dnů při realizaci rekonstrukce vsetínské mateřské školy Kobzáňova. V tuto chvíli stavba samozřejmě s menšími problémy probíhá podle harmonogramu, nicméně v tuto chvíli víme, že konec realizace stavebních prací bude koncem května. Samozřejmě ale nacházíme nové problémy, které můžou mít dopad na samotnou realizaci. Stavba je totiž památkově chráněna a tak se kontrolních dnů účastní také pracovníci Národního památkového ústavu. Nás zajímalo, co se při rekonstrukci nejvíce hlídá. Autentičnost materiálu, zachování architektury, to je asi to podstatné. Nečekala jsem, že třeba podklad tady pod touto podlahou bude takový degradovaný, jak se zrovna dneska ukazuje, ale je to naštěstí jenom tato jedna místnost, ostatní podlahy jsou dobré. Různých nástrah ovšem číhá na této stavbě hned několik. Objevení nových problémů má dopad i na celkovou cenu stavby. Samozřejmě jako samostatnou můžeme hodnotit opravu střechy, která bude muset proběhnout, a kde jsme vlastně nalezli problémy, které se nedali předpokládat, nebo střecha byla opravována někdy kolem roku 1995. Nicméně okolo pustí máme problém, takže budeme muset i toto řešit. Rekonstrukce školky by měla být hotová v měsíci květnu a celkově bude stát asi 22 milionů korun. Z toho 4 miliony budou hrazeny z Evropského fondu pro regionální rozvoj.